pomalu jsme se rozjížděli, ta první třetina 1-0, myslím si, že jsme mohli dát víc branek, ale v té druhé třetině jsme šli do vedení a myslím si, že od té chvíli jsme tu hru měli pod kontrolou dnes. Pro nás ten zápas v tom, jak se vyvíjel, byl dobrý v tom, že i přesto, že jsme se drželi víc v útočním pásmu, tak jsme nepřipustili nějaký break a nějaký přečíslení soupeře. Snažili jsme se nepřipravit jenom na jeden zápas, protože tím jedním zápasem to nekončí. Samozřejmě začíná to a budeme chtít, aby to dopadlo dobře, ale čeká nás sezona a myslím si, že jsme udělali maximum pro to, aby jsme se na ní připravili a i během té sezony se budeme vlastně připravovat dále, takže uvidíme, až co nám ta sezona ukáže. Já si myslím, že první půlka zápasu byla i celkem vyrovnaná. Banská Bystrica tam měla pár dobrých příležitostí a byl jsem rád, že se nám to podařilo je držet pod kontrolou a pak jsme je odskočili na několik gólů, vlastně na 5-0, takže ten zápas už byl takový jednoznačný, ale důležitý bylo, že jsme je nepustili do ničeho předtím. Jsem velice spokojený, že se nám ta příprava vydařila, že jsme tu formu vygradovali a teď jsme, že myslím, v té top formě a ještě furt tam máme nějaké rezervy, takže to je pozitivní a já doufám, že v tu sobotu proti tomu Omsku prostě tam necháme všechno a uděláme dobrý vstup do soutěže. Podle toho posledního nasazování a i podle těch výsledků v přípravě se doufám, jsem si o tom jisto řekl a já s tím víceméně počítám, že prostě psychicky jsem se připravil, že ten Omsk budu chytat, takže teďka doufám, že dostanu důvěru a že se nám povede. To situaci 2-2 jsme neuhráli na modrý čáře a stane se to, ale myslím si, že kdyby stav byl 1-0 nebo vyrovnanější, takže by se nám to nestalo. Byl to gól, prostě mohli jsme to vyřešit trochu jinak, ale kluci zas tak špatný nebyli, aby si ten gól nezasloužili.